Tady jedou závod! Ale jeď, dávej, jeď. Hezký, kluci! Hezký, to jsou holky, ano, výborně. Do něj, hezký, Matěj! Kde je Martin, tamhle. Takže Martine, Výborně, Martine, jeď. Tyjo, ten je první, ten je první. Tam si nemá cenu už jít do toho lesa. Já myslím, že ten Matěj ještě dá, tak jako hladíka. Myslíš, jo? Teď si sedle a jeď. Pěkně jedete, kluci. Hezký, Pohodě. Matěj, krásně jedeš. Super. Martin. Jo, Matěj. Matěj. Jo, krásně. No, to bylo vidět, jak Pepa Hladík. Matěj, nádhera! Jak to má. To teda- Super. Hezký, super, seš borec. Výborně, gratulujem. Pěkně, Pepo, pěkně. Jdem. Báječný. Hezký. A teď co ve čtvrtém? Martine, pěkný. Jedem. Hezky jedeš, hezky. Au. Super. Krásný. Super, Matěj, nádhera. Nádhera. Pěkný. Pěkně jedete. Už jsem mu tam nasolil. Pěkný. A dobrý, Pepo, jeď. Martin si polepšil. Pěkný, Martine. Hezky, jedem.